Já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme pokračování Lary. Já se omlouvám, vím, že to bylo přes dlouhou dobu, když jsem natočila poslední Tomb Raider. Já prostě radši streamu, protože to vždycky tu hru dohraju dřív, ale zároveň prostě Tomb Raider se nám slíbila, že ho vám budu natáčet, takže ho nemůžu streamovat. Ale prostě já než prostě se dostanu k tomu to natočit, aby byl doma klid za prvý, abych já nebyla unavená a měla prostě náladu sejít se tady ty dvě věci, jo, tři věci, to je prostě jak za trest. Takže teď máme 9.15, tak se omlouvám, kdybych zněla trošičku nějak rozespala, trošku jsem stávala, než zase budu muset odejít, protože mám něco domluveného, takže no, skončili jsme tady. To byla krysa, já jsem myslela, že to je moje, šátek. Který se tam máchá a ona je to krysa. Okay, já mám vlastně jenom luk, že? My nemáme ještě nic jiného. Tak, klasika, to známe. Hodíme, bum. Tak. Měme se tady nějaká výzva ani. Dokončen hrobek, blablabla, misí, výzvy, bedny nějaký. No. Vůbec netuším, ale jsou tady krysy, to je důležitý point, si myslím. No, nicméně dneska uděláme nějaký další díl, aspoň tak 30 minut, tak určitě. 30, 40? Čát, dobrý den, pane. Je, zbraň, vidíš, já o zbrani, já už jsem jí doma cítila, že... teď přijde zbraň. Už celo přichá, haha. Jo. Okej. Okay. Říkali jsi v pohodě, jako brácho třeba? Pomaličku. To koho tam týraj, sakra? Nechte ho. Chudína. Co pak tu máme? Je mapa? Ne, to vypadá jak nějaký dokument. The Red Army is coming. I've been tracking them for weeks. Watching as hundreds of men build the iron monstrosity across the ice. Men have died. Their frozen bodies left scattered in the tundra. Okay, já jsem to stihla předtím, tak když tak si to stopněte, kdyby ne. Kámo, nemají tohle fakt za trest. Nejdřív mi tady sekali trávu, takže jsem musela počkat. A teď? Co myslíš, dokážu zabít přes sklo? Asi jo. A teď tady vrtají prostě. Jaký soused by vrtal v 9 ráno? Come on. Aha, já takhle u nich jako uvidím to, jo. Dobrý, máme headshoty. Pohodička, ne? To nemyslím, měl takhle problikát, já mám pocit, že mi zase blbne grafika. Třeba u Bioshocku, který teď streamujeme, určitě se můžete přijít podívat, protože je to takový podobný v filozofkách Laře, no i když. Je to prostě střílečka, no. Bracho, srozumitelný. Jenom tě týrali, tak nedělej. Můžu ho zabít? Oh. Jak oni vědí, ne, že ty hráči jsou zlí, tak prostě nejde po něm vystřelit. Come on. Dobře no, tak jdem. Kulíšáci jední. Tak. Změním zbraň, jasný. Ono to nejde kolečkem myši. Jsem zvykla na tohle. No doháje, tak to bude zajímavý, no. Co tu máme? To je jen tak tmavý. Tady svítí slunčko do pokoje, jsem si to měla... Tohle to prostě. Tohle by se podle mě stávat nemělo. A já nevím, jestli je to kvůli mojí grafice. Nebo že mám špatně něco nastaveného, nebo... Nevím, ale prostě takovýhle osvětlený... Nevím, když tak mi dejte vědět, kdo by věděl, co to je. Nebo jestli tam mám nastavený něco v nastavení. No, nevím. Not sure we'll be able to find spare parts out here. Ježiš, tam je ten napravo, co krásně to je. But we didn't expect such heavy resistance. You were to be my eyes. I expected you to see. You must know what is at stake with this operation. Yes, but no. No. You don't. No.
How could someone like you? No, ne, kámo. Go easy. Go easy. You kidding? Don't fear the suffering. Rovna jsem chtěla říct, že měl tak hezký oči, no tak, ty hajzle. Co to zaplatíš? Our goal is within reach, but we must be vigilant. If we succeed here, a new world awaits. One of our own making. Teď mi tady houká holub na parapetu, fakt, děkuju. Když mě podporujete v natáčení, všichni. Remain faithful. We will share in the glory of the divine source. Že všichni vystřílíme? To asi něco. What do we do with him? Nobody touch him. Looks like we got another fuel leak. What the hell happened? Vy to pověděl, že prostě nechají ležet? Dobře. Tak jo. We can't afford to lose any more after that attack. Okay, I got this. Hehe, ahoj. Máš se? Já si tady jenom tak chilluju, víš? Ty evidentně taky. Ne, počkej. Pšš. Prkvenči, to musí být hlava. Tak, dobrý. Počkej. Nej ho. Tak. Pohodička, hezky ve steltu. Toho taky můžu zabít, ale já se nechci. Čuk, čuk. To byli všichni, to bylo easy. Ani jednou mě nehytli. Já jsem je mohla odlákat vlastně toutou. Já to nejsem zvykla ještě na tenhle style. Kamu, ty holuby, no tak. Víš, ty si udělá hnízdo někam jinam, oni si chtějí udělat hnízdo na mým parapetu. A vždycky tak strašně houkají. Tak, jak přejdu tady. Dobrý, tak. Já ho nechci zabíjet. My eyes. Help me. Tak já ho můžu zabít, ale... Já nevím, stejně nás neviděl, takže svědek to není, necháme ho bejt. Jako možná se bude trápit, ale... No zapálíme to. Klasika, ne? Ale musíme najít tu vrlavou blbůstku. Tak popaž se někam zmizet, jo, ty na zemi. Brč tam dál. A nic jiného nedělej, jasný? Jestli se pohneš, tak ti je vystřelím rovnou ty oči, dobře? Jsem míru milovaný člověk. To přejde, ne? Ladně. Trrr. Dobrý. Náboje, to ještě nemáme. To je právě do samopalu spíš. A. Já jsem se řekla, jestli to má takhle zničí. Já jsem se chtěla jít podívat ještě totiž tamhle. Jestli tam náhodou něco nebude. Počím. Já doufám, že neslyšíte ty holuby, protože to by bylo docela fail. Tak. Nic není. Ano, já vím, hodlá překážka, já hledám, prohledávám. Tak. Šup, pusť se. Vezmeme tohle. A jump. No to nebouchne, ty krása. No, dobře, tak jo, tak asi jo. Tak asi jo, asi jo. Proč já vždycky řeknu něco a ono se to pak stane. Teď uhořím dřív, než oni přijdou. Počkej, to nebyla hlava. Ne. Pojď sem. Dovednostní bod, haha, nestěžuji si, pojď sem. A nikdo jiný nejde? Dobře, tak jdem pryč. Počkej, zvedni se, jak se zvedá. Céčkem? Ne, jak se zvedá. Shiftem? Já nevím, čím se zvedá. Duhaj. Shiftem, dobrý. Jsem reptát jenom. Stiš se. Teda stiš se, skrč se. Přebíj. Boom. Easy. Trošku nás teda postřílel, ale jo, bylo to easy. Červená hvězdička, klasika. Tady něco není. Oh, třeba vlastně. Trošičku Minecraftu tady potěžíme. Klasika, ty. Tak jo, pojď sem. Co je tohle? Máme plno. Já vlastně už nevím ani, jak se jako vyrábí. Jo, takhle. Dobře, ok.
Počkej, to můžu přečíst. More Soviet propaganda. Night won't prevent us from working. Snad práci nezabrání. Dobře, ruština. Ah, budu mít nový level. Jako chtěla bych se učit ruštinu jenom tak, že si přečtu něco. Jo, i hned to přeložím a že už umím rusky. To by se mi jako líbilo, nestěžovala bych si. Tak, dveře nic. Takže jump. Tak ten záběr klasický, prostě to bylo i v 2013. Tak je to typické. Ej. Konstantin is here. The man who tried to kill me in Syria. He's violent, dangerous, but worse. He appears entirely devoted to his misguided beliefs. I seem to have a habit of running afoul of religious zealots. I suppose it all goes with the territory. His men on the radio mention a prisoner with information. Could it be one of the natives I've encountered? And if so, what does he know? Trinity will not be kind in their methods. No, perhaps I can find him. Find out what he knows. Earning the trust of the locals might prove useful. Neskutečně během... Prostřednictvím dvoře načasané stiskuje v neskutečně během vyhnutí... Vyhnutí nepřátel... OK. Když je zabití nepřátel, bylo autenticky sebrány suroviny. To je docela dobrý, že k tomu nemusíš dojít, ale jakože... To asi nepotřebujeme, ještě tady toho moc není otevřený teda. Rychlejší výroba, to mě nějak netrápí. Skáž víc XP. Si vyrobíš explozivní bomby a z nepřátelských chleček smrtící miny. Předpadu kotol. To nevím. Skáž budu se přežití. OK, to já sbírám, tak to vezmem. Já na blízko jako moc nebojuju, nebo občas když přebijím, ale ty miny to já pak nepoužívám, já se znám, já jsem prostě na tohle moc mimo. Budeme parkouristi. Jdem na to, tak. Je tam toho dost, hodně. A já nevím, co vylepšit, ale když tak nějaký tipy, jestli jste to hráli, určitě se budou hodit. Můžu něco vylepšit? Jo, cokoliv na luku se hodí, jo, to je klasika, já střílím většinou jenom z luku, protože je to tichý a prostě baví mě to asi nejvíc. Takže tak, teď ty zbraně nemáme, ne? Aha, tak už asi máme. Ne, že takhle, já si ji vyměňuju, já můžu mít jenom pár malých pistolek. Dobře. Dobře tedy. Měsíční stín, to zní... Dobře. Asi. To je moc složitý na mě, já vezmu tohle prostě. OK. Tak, něco tady, co bych mohla vylepšit? Ne. V oblečení to teď neřešíme. Dobrý, a jdeme dál. Vyřešeno. Trošku drop FPS, nevím proč. Nevadí. Moc něho asi bych řekla. Tak. Co mám teď? O, zajda. Bum. Počkat. Bum. Zajdo. Bum. Tak, musíme taky jíst, jo? Neodsuzujte. Ňam. Pírečko. Jo. Co tu máme? Listy máme plný, tak dobře. Já tady to kraftění a tady ty věci. Mě to nikdy ve hrách moc nebavilo. To asi ne. Přes nějakou jeskynku. Nějaký tunel, nebo něco takového. To najdem. Je to kraftění, nad tím se musím moc přemýšlet. A já jsem takový, já jsem, ježiš, tam dole určitě musely být nějaký věci. A já jsem to prošvihla. Jsem blbón. Počkej, blbec jsem. Oni tam zabijí někoho beze mě. Dobře. Mise. Dobře. To jsou ty vedlejší questy, které bych asi chtěla dělat. I've infiltrated the ranks of the enemy and learned that they come seeking the rich resources of the mountain. They appear to know nothing of the secret we protect. Those who build the Iron Road are themselves prisoners, slaves of the Red Army. Massive machines now use.
OK, prostě jim chtějí, že mají znovu zásoby. Jednoduše. Jazyková dovednost zvýšena. OK. Nevím proč z čeho, ale to nevadí. Dobrý den, pane. Ty jsi je neobral, tak to já si vezmu s dovolením. Tak. Who are you people? All that can come later. If you want answers, then listen close. No tak. We've managed to destroy the old radio tower, but there are repeaters that keep them connected. We need to shut them down. Help me. And I'll let the others know they can trust you. We need all the allies we can get. No, asi jo, ne? Proč by ne? I'll keep an eye out for them. Good. We don't have much time. Pětíčka, děkuju. Indikátor nepovinné mise. Instinkt přeživší. OK. Chybějící vybavení šperák. Ježišmarja. Tak nic. Roth is determined that I should learn how to shoot. However, he tried to teach me today, I was utterly hopeless. I've always said in the field you can't go wrong with a stout stick and good boots. I told him I was a man of words, not of weapons. He laughed and said that he hoped I could find the right words to slow down a charging bison. I told him that's what he was for. Bless him for trying, though. I don't think there'll be any more lessons somehow. Roth always said I must have gotten my sharp eyes and steady hands from Mum. That summer, he taught me to shoot instead. To je dobře, že to udělal. Maybe too well. Dokážu si představit, že by Lara neměla luk? Jakože v těch nových verzí. Já vím, že v těch starých nemá. Což je třeba jakoby strašně chybí. Ale... Hele, to se určitě bude... Je tady světlice nebo něco, to určitě máme nechat schořet a bude to nějaká vedlejší výzva. Takovýhle podobný byly. To podle mě bude vevnitř nějaký. Ne. Chci vrátit, že ty to zničený. No. No tak, to vrtání dělá, to je si srandu. To už není ani sranda, hoší. I to jim dostává... Dobře, no, tak se bavte asi. Ten seníš, ty krása, to je... Moc náročný. Na svým starým počítači bych to absolutně nerozjela, to vím rozhodně už teď. Už jenom na tohle mi to hází 50 fps, přitom... Ježíš! Vlci, ty jsem dlouho neviděla. No je. No jak čím tam, už budeme mít hořící šípy, jestli už budeme teda mít, ale podle mě jo. Potem. Tak, co pak tady máme? Určitě něco zajímavého. Hop. Jo. Yeah. Drž se, Laru. Hop. Vůbec nevím, jestli se máme líst, ale kdyby jsme neměli, tak to tu asi nebude, že? Nejspíš. Nějaký zkušenosti můj, no. Je! Yeah. Pojď. Ne, to chci, tak. Dobře. Jdeme. Tady nevím, jestli tam, jo. Zelený, tady ty blbostky. Dobrý, jasně. Blbíše hrobka s nepovinnou výzvou. A hrobku máme. Já nevím, jestli jsme snad hrobku dokonce i někde vynechali. Careless, arrogant fools. We thought we could stop them, but the Red Army outnumbers us. Their weapons are superior, and they just keep coming. Dobře. To nemůžu zničit? Můžu. Tak to zničím, ne? No tak, na co šperhá, když říkám, ona má tohle, jo? S čím to prostě vždycky rozfákala a teď nic. Teď nejenom, že jsem v důchodu, už to nedokážu. No tak, Laro, nebuď taková. Hop. Nechci si chytnout tam? Ne? Nevím, jestli tady něco je teda, ale... Jo. Aspoň tohle teda. Máme plno. Všechno máme plno. Dobře. Ještě hrobka, ne, kde ta hrobka je, ale určitě ji na video dělat nebudeme. Když tak, až budeme proskládat tuhle oblast, musím nějak zničit. Jdeme na to. Pojď. Communication repeaters. Aha, jasně, proč ne, rovnou to rozlákáme. Vidíš, tohle rozlákat třeba jde. Tak, kde jsou další? Tam, OK.
Tyjo, tady je strašně moc věcí na sbírání, takže fakt hodně. A tak přece jenom je tam o dost víc zkušeností než v ostatních dílech, nebo v ostatním, tom minulém dílu. Takže asi jo, no. Proč ne? Že? Více pro mě je to víc prozkoumávání a pro vás trošičku víc zdržování od příběhu jako takovýho, ale to snad nevadí. Ne. Můžu to zničit, to dřív šlo. Come on. Prostě tady najednou zrychlená hudba. To se mi nelíbí. Víte, co znamená zrychlená hudba? Ty fakt potřebujeme už hořící šípy, mi připadá. Takže tady to se dá hořet, jak vidíš. To takový... Dobře, no. Já se to snažím prozkoumávat všechno, ale já musím přebíjet strašně moc věcí. Nicméně chci dodělat teda ty komunikační věci. To je nějak hrobka trošku. These markings, they're not Russian. Ha? Warning maybe. Need to get more information out of the prisoner. Aha. Konstantin has to do it himself. He's not going to be happy. We'll step up the pressure. But he's clearly had some experience with interrogation techniques before. We think he's the leader of the remnant. He has to know about the divine source. Find his weakness. Get creative. Hey, what's creative? Maybe I can find him. Okay. Hele, to bude ta hrobka, ne? Chybějící vybavení. Takže jde jakékoliv výbušniny. Dobře. Tak to pak pořešíme. Takže si to budu muset vylepšit, abych mohla procházet přes takovýhle věci. Kde pak je další? Jasně. Že jich měla procházet ty baráky, než někam vlezu asi, že? Tak. Potem. To si nechám. Ježiš, to je právě kostička. On je to klíč. Bedna. No tak, prosím, jak to jde, jo. Nice, aspoň nějaká bedna se dá otevřít pomocí tohohle. A nic tam není. Část... Oh, můj bože, v tom nejlepší věc, která tam být mohla. Luk já si dám. To je něco pro mě. Luk já můžu. Ne, nechci... Laro, máš tam žebřík, nechci se ho chytit? Děkuju. Ach jo, Laro. Škoda, že neudělá takovou tu stojku, víš, když takhle někam leze, jako bylo ve starých dílech. Nadšený student. Intricate clockwork toy, made of bits of scrap metal and other detritus, or from the gulag. Must have taken a long time to gather the parts. Okay. Teď nic koukám, že tady schovanýho není. Zajímavý. Ještě jsem sem šla, to jsem nechtěla. Lano, taky by se měl mít z lana zase. Když to zničím. No vidíš. Jo, je, aha. Tam bude něco schovaného, ale tak to se necháme na jindy. Chceš se pustit? Ne? Jakože, bum. Jsi Lara, ty vydrží všechno, prosím tě. Já jsem milá duše na Laru. Jenom jí velmi důvěřuju. Pojď. Uděláme ten questík. Ještě tři. A bude. To tamhle. To je ono, že jo, kam musím vylíst až. Proč jsem vlezla nahoru, když vlastně... Jo, protože tady je vlajka, což bude ta výzva, ale my ji nemůžeme splnit, protože nemáme hořlavý šipy nebo něco, čím bychom to zapálili. Život je tak krutej občas. Tohle je hustý. Vidíte tohle v realitě? Jakože zaschne, jasně. Zamrzne takhle potok. To musí jít mega hezký. Pojď, dýchej. Idiot! Jasně, střílím hlavy u lidí, ale u zvířete minu. Už je další výbušněna. Zajímavý objekt. Tam můžu, ale to necháme na jindy. To vypadá na hrobku. To dáme třeba na proskomávací streameček. Kam můžou přijít lidi, kteří to bude zajímat. Šprhání. A tam je hlavní quest, ne? No je, ale já tam potřebuju. To je určitě vyřešený, že to nespustí dál. Věřím tomu. Určitě jo. To se budeš kecat? To se bude kecat každou dobu? Okay. I am becoming increasingly fond of recording these messages to you.
Anna says that I need time away from my books and papers every so often, if only to remember why I'm doing all this. I know you hate me going away, but it will be worth it one day. It will all be worth it. Sending my love to you. Work hard in school. I know your work was important, but it didn't feel like it at the time. Still, it taught me independence, how to look after myself. Important lessons, as it turns out. Dobrá, Klara. A tak mi střílet z luku, to je super, ne? Kdybych chtěla mě střílet z luku, fakt hodně. Třeba se k tomu jednou dostanu. Šup. Aha, tak nic. Pojď, a pak ještě dva máme. Což je na druhých stranách, takže tady odsud mizím. Doufám, že tam nahoru se nepodadá vyšplhat jenom část tady to. Pohodě, je to Lara, já to říkala. Strachovat se Volaru, když spadne z 10 metrů, kdo by to dělal. Jak se dostanu nahoru, tady to oběhnu, jak laňka. Ne, tam to budu muset přeskočit, jak laňka. Pojď, hop. Hop. A jump. Dobrý Assassin, jak Assassin byl teďkon zadarmo, nebo je zase Assassin zadarmo na Ubisoftu? Ubisoftu? Byl, takhle. Takže se tam můžete určitě jít kouknout. Já jsem si ho tam vzala, takže když tak bychom teoreticky mohli zastínat. Nicméně Assassina jsem nikdy nehrála, takže to bude určitě zajímavý. Nikdy jsem se k tomu nedostala. Chtěla jsem, ale nikdy jsem se k tomu nedostala. Prostě znáte mě, já než se dostanu k nějaký věci. Já hlavně na ty věci musím mít takovou tu jsou. Ježišimaria. Takovou tu svou náladu. A to nestane jako málo kdy. Tak já potřebuji nahoru. Ta hudba nic nervózně. Přestaň. Nevím, jestli tohle je rychlejší cesta, ale mě to tak způsobí, ne? Způsobuje. Dobrý, Lara. Pohodě, klídek, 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 jo? Pohodička, v klidu si tady vylezeme, tak nahoru. To mám furt plný, to. Taky. No tak, kam teď? Já to jenom nevidím, ne? Wait, aha. Retard, dobrý. Tak, tudy. Ty měli šplhání, ty krásu. Jako, když tam dávali tu rádiovou věc. Tak to muselo být zajímavý. Já musím pojít nahoru. To obejdu. Jo, dobrý. Jsem se lekla. Fakt bych nechtěla být ten člověk, který tam musel dát sem to rádio. Fakt ne. Já myslím, že tady nejsou žádný nepřátel, jakoby. Když on říkal, že je to nějak... Ej. Done. To nepotřebuju. Vrať se. Nevím za to. Pane generál... Oh, ne, ne, ne. Nahoru, nahoru, pojď. Tady je tohle. Vem si to. Nice. To potřebujeme. To mě potřebujeme. Oh, veverky. Ježiši. To v minulém dílu nebylo. Pojď sem. Oh. Asi bych je neměla zabít, ale veverky, chápeš? Počkej, umýšlíš po stromech? Co? Jsi tak naprogramovaná? Nevím, někam zdrhla. Mrška. Tak jdem na to. Jasně, tam se propadl nějakou tu blbůstku, na to se koukneme někdy jindy. A jdem na to. Ty zvonky, ty jsou tady všude, to musí být taky určitě nějaká výzva nebo něco, ne? Nevím, jdem tam. Tohle chci taky zničit, ona to nejde. Pane generál, kde pak jste? To jsem taky nezbírala. Okay, jo, sbírala, tady jsem se stěžovala na ten šperhák. Nechcete nám dát šperhák, pane generál? Ne? Co by se to hodilo? Já jsem chtěla říct, že tam něco visí. No tak, to byla hlava. Myslím.
Done. Máme rohy, nice. Tak pane generál, hotovo. Ty jsi tam, ok. Přijde si vyvnitř. Are the transmitters destroyed? Yep. The repeaters are offline. It's done. So it is. We don't have much to spare, but if you're fighting with us, you can use this. Šperhák, oh můj bože, děkuju. Celkem kreditu získáno. Dobře, tak šperhák bude zajímavý, opravdu hodně. Mise dokončena. Takže ono je to důležitý. Jakoby dělat ty mise, protože když to nebudete dělat, tak třeba asi třeba nezískáte ani ten šperhák nebo něco takového, ne? Pojďme ho vyzkoušet rovnou. To ještě jsme to udělali. Jo, už jsem se řekl, že tam budu muset dělat něco jako v mafii, když používáte šperhák. Ale mě zbraň nezajímá, já jsem chtěla luk do háje. To není můj bon appetit. That's not fair. Tak, ještě otevřeme tu... Ahoj králičku. Otevřeme tu bednu, nebo tu skříň, která někde byla. No tak. Tady. Určitě tady. Ano, hrobku uděláme, ale později. Pať. Bum. Luk. Co? To bylo všechno? Tam nic jiného nebylo? No tak, to se to nestálo. Nicméně já doufám, že se vám tady ten díl líbil. Byl takový delší asi, ještě trošku s napuskem proskoumáváním, což prostě Lara o tom je. Takže doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo. Další asi bych udělal stream, kdy budeme proskoumávat tady tu oblast, uděláme ty všechny hrobky a tak dále. Nechám záznam nejspíš. Takže tak, děkuji, že jste se koukali a zatím čus!